procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Jedna slavná kapitola našich dějin střídá druhou. V 9. století to byla Velkomoravská říše. Kníže Rastislav to neměl lehké. Franská říše byla nebezpečně blízko. Rozhodl se vsadit na nový trend – křesťanství. To by mohlo pomoci zabrzdit franskou rozpínavost. Chtělo by to nějaké misionáře. První nabídka přišla z Bavor. Deum laudamus, Nostradamus labus. Vždyť mi nikdo nerozumí. Zpět! Takhle by to nešlo. Zkusíme to v Soluni. Snad pomohou bratři z východu. Rastislav pozval na Moravu učené bratry svatého Cyrila a Metoděje. Bratře, nevzal jsi z ráno omylem mou svatou zář. Promiň, bratře. Vítejte na Moravě, svatí muži. Neseme vám slovo Boží ve vašem jazyce a k tomu písmo, hlaholici. Ta je ale těžká. A nyní, bratře, pochřtěme ty nešťastníky. Obyvatelé svátost křtu přijímali s neskrývanou radostí. Teď právě pochopili, že mají milovat bližního svého. Tak, bratře, máme pokřtěnost 99,8%. Krásný výsledek, bratři. Krásný. A tak u nás křesťanství pevně zapustilo kořeny. Rastislavův nástupce Svatopluk říši rozšířil a proslavil, načež zanikla.